Takže čau lidi, já vás vítám u mého nového videa a dneska vám ukážu, jak vydělat hodně peněz v Adopt.me. Jak vidíte, je to fakt hodně populární hra, je to snad nejpopulárnější hra v celém Robloxu. Možná Meet City je trochu populárnější, ale nevím. Takže co chcete udělat je, jak začnete, což až se mi to načte, tak dáte si baby, protože se musíte starat i o sebe a i o svého peta. Takže počkat. My Roblox, yep. Tohle by nechtěl být nikdo vůbec. Ok, tak jo. Tak jdeme. Tak si ekvipnete svého peta. Ne, tohle ne. Ekvipnete si svého normálního peta. A počkáte, až se něco stane. Jakože až bude něco chtít nebo něco. A vy budete chtít něco taky, jak vidíte. Z toho, z téhle metody už mám 2900. A to jsem dělal jenom tohle. Vidíte? Už chce ustat, už chce spát. A to vám dohromady dá 14 a ještě jsem žíznivý, takže si musím napít a já vám pak ukážu, jak neutratit žádné peníze v téhle metodě. Já mám kvadrilion drinku, jak vidíte, limonady, takže se o pití nemusím bát. Takže jen dáte vyspat. Počkáte chvíli. Pane bože. Dobré. No a teď už jenom svého peta. Tak teď počkáte. No, vezmete si ho. Já ho teď nemůžu vzít, protože jsem malý. Takže si zase napijem. Nevím, proč jsem šel tady. Takže se napiju. Dobře. Tak jo. A teď... chcete jít do školy a do nemocnice. Takže tam jdeme. Jdeme tam. A hned vám ukážu, co musíte udělat. Takže si zajdeme do nemocnice, tady. No, první jsem chtěl jít do školy, ale první zajdeme do nemocnice. Takže zajdeme do nemocnice, tady. Počkat, co je vlastně nemocnice? Já se zapomněl. Jo, tady. Tady je nemocnice. Tak jdeme sem. Jdeme tady. A tady půjdeme sem, ne? Sem, myslím. Jo, sem. A tady prostě budete spamovat tohle Healing Apple. Až ti vám to ukáže, že si nemůžete vzít víc. Že když budete... No, vidíte, že si jich nemůžete vzít víc. Takže, protože když budete třeba, jakože... Jak se to vlastně říká? Když budete nemocní, jsem idiot, když budete nemocní, tak si nemusíte jít zbytečně do té nemocnice, ale můžete si prostě dát bag a tady můžete sníst to Healing Apple. Takže jdeme do školy a tady si vezmete Steel Teacher's Apple a budete to spamovat. A až vám to ukážu tohle, tak teďka jdete domů. Zase jak vidíte to, tak chce se okoupat. Tak jdeme. Já to udělám lehčejc. Tak. Jo, a promiňte, že to tak dělá takové... Já nevím, co mám s tím mikrofonem, to je divné. Tak jo, takže
dáme si, aby se okoupal a pak já. No a vidíte, tady už je něco dobrého, tady už je za 12, takže to dostanete 24 a to je fakt hodně velký profit. Takže na ty takové ty oranžové si nejvíce dávejte, abyste mohli tam jít. Takže jdeme tam. Já jenom budu tady, abych tam byl rychlej. Tak. A to, vidíte? To je proto, protože jsme si, to je proto, protože jsme si vzali to jabko. Takže na půl party a půl party je tam, ano. Hele, ještě furt jedno jabko ještě. Dobré, jdeme tam. A dostaneme 24 úplně zdarma. Úplně zdarma. No, takže jdeme. Takhle začnu. Škoda, jak se to vlastně slidí. Jsme tady, že? Jo, jedu. Ty vado, na takové klouzačce, tohle by se mi nechtěl, aby se mi stalo na klouzačce. Dobré, tak jedeme. Co se to děje, pane bože, pomoc. Dobré, jdu. Tak jo. Tak jdeme. A ještě počkáme. Vado, kde jsi? On se teleportoval. Tak jo, tak počkáme. Ještě několik sekund. A dostaneme 24 korun. No, takže tohle, jak vidíte, tak tohle je jak nejlépe dostat peníze. Takže jestli chcete mít fakt hodně peněz a chcete si koupit třeba Royalek, tak si našetřete touhle metodou. Takže čus za dalšího videa.